Klasický Vánoce, davy, chaos, seznam povinností, období, kdy si myslím, že mám všechno pod kontrolou a pak 23. běhám po obchoďáku a kupuju ponožky. Už zase. Letos jsem si řekl dost. Místo schonu se chci věnovat něčemu, co má smysl, něco, co mi přinese klid. Kamarádi z Vakavej zrovna spustili vánoční výzvu 1000 dobrých spojení. Nejde jen o to jednorázové pomoc, ale najít si aktivity, které ti dodají klid, dobrý pocit a třeba i nový smysl. Tak to jdu zkusit. Vyplníš pár otázek a matching ti najde způsoby pomoci, které k tobě sedí. Já si vyberu samozřejmě zvířata, protože jinak by mě tady Fanny snědla zaživa. A taky to, že kromě daru můžu nabídnout i expertní pomoc s marketingem. OK, už to hledá, toto jsem zvědavej. Yes, 3 projekty, kterým můžu rovnou pomoct. A u toho mi to došlo. Nechci jen jednorázový vánoční dobrý skutek. Chci nový zvyk, rituál, něco, co mi bude dávat smysl i po celý další rok. Takže vykopávám svou vlastní výzvu, do které se můžeš zapojit i ty. Každý den si najdu 30 minut, kdy budu dělat něco prospěšného i pro sebe. Tak snad nebude chtít zrovna tenhle malej prcek vyvenčit. Jestli si chceš najít čas na něco, co ti dává smysl, mrkni na 1000dobrýchspojení.cz. Nech si matchingem doporučit nějaký projekt, anebo rovnou vykopni vlastní výzvu pro ostatní. Letos děláme Vánoce jinak, tak do toho pojď s námi.